Je určité období, říkejme tomu pospubertájní období, kdyby z ja, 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 mne, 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 všechno je o mne, mělo stát ty. Ty, ty. Tebe chci udělat spokojenou. Ja chci, aby si ses ty usmívala. Ja delám všechno proto a hladím ťa, když sme zamilovaní, aby ty si byla spokojená. Samozrejme má to byť rovnováze. Jestli mi to nevrátíš, tak veselý den pro mňa, veselý den pro tebe. A potom je období, kdy by mělo být trošku ja, hodne ty a hodne my. Ne ja, ja, ja. Všichni skákejte kolem mne. Mne bolí hlava, mne bolí záda. Všichni mali tvojte, volajte pomoc. Jo, ne. ne. Ten człowiek jeszcze nie przeszedł na pubertę.